natočil jsem, jak ty přikládáš. To. A venku zima, krásná. Ty jo, je to jak to má být. Rampuchy cencule. Tak. Já myslím, že ty tam budeš krásně vidět dneska. Jo. No to je jako... Tak dobré. Tak. Já bysom rozíšel hento po slovensky. My jsme to mohli. No, myslím, mám zapalovat svíčku. Já jsem zapálil. A ona zhasla? No, to ona už je asi. Já bysom... Jo, tady máme. Tu máme. Máme funglovku. Já zapálil jsem, ale... Ona asi, než se to rozpustí, tak už je prostě pryč. Mhm. Dobré. Můžu jí dát ještě jednu šanci, ale myslím si, že... Tak tutok. Uvidíme. Dám ještě jednu. Stereo. No tak za mě, za tebe. A za všechny bytosti. A za živých, za těch, co už mají po práci. Ej. Uvidíme. Já použil jsem ponožku. No. Tak. Čekáme, je to na to. Mám brát i tu novou knihu sem, nebo? No tak já jsem tady kvůli té nové knize. Ale ty jsi taky celý. Taky. Ale já nebudu ukazovat ti to. Takže my takto, že začněme. Voláko. Alebo počkat. Tak to já jenom zkontrolujeme, jestli jsme v záberu oba. Dobře. Asi jej. Tak my jsme v záberu oba. Takže my bychom chtěli pozdravit našich bratrů, sestěr, co z hentej tatranské krajiny. Hej, to bychom chtěli. Chtěli bychom aj pozdravit těch, co teraz tu v Čechách s námi. A to bychom chtěli. Chtěli bychom, hej, Pěr zatopil, zaťopil se. Zaťoplil. Zaťoplil v kamňách a keď bude volačo praskať, tak dve možnosti. Oheň, alebo ten mraz vonku. Minus 12 bolo. Bolo aj tak. 12 bolo v jednu v noci. Bolo tak. Boha jeho. No a prečo my sme sa tu zišli? Lebo my sme taký kokoti, ale teda hlavne ja, že Indeos, ako sme tiskli pred dávnymi vekami, sme zrobili... Tak asi pred jedným rokom. Tak zhruba. Tak sme zrobili tak, že my skvelého grafika máme, ale on má skvelé oči a má skvelý výber fontov, lebo keď on vydobral potom a po kontrola prebehla a všetko bolo a tak... Všetko bolo, všetko. Hej, a aj dobre bolo. A potom, že ako si sa zmenil font a... A Milan priel... On prišiel. On sa priebal. Priebal som sa. Taký nadšený, rozbalil ten balíčik. A keď rozbalil ten balíčik, tak ešte bolo dobré, lebo vyzerala kniha tak normálne pekne, ale keď ja som otvoril tú knihu a chcel som čítať, nebolo možné. A tak? Pre mňa nebolo. Lebo ja nepoužívam okuliare. Ako my tu hovoríme, veľký špatný. A ja som mu povedal, a máme modrého Mauricia. Ne, veľký malý. A máme, áno, bude to drahá, krásná miniatúra. Taký. Zberateľská. Modrý Mauricius. Modrý Mauricius. A tak. Teraz my hovoríme aj k tým, ktorí už majú doma modrého Mauricia, aj k tým, ktorí ešte nemajú tého Mauricia. Tého Mauricia. Lebo Milan má také dobré srdce, že on normálně zrobil jako v tenise second service. Pěr ještě neviděl. Já ještě neviděl. Já viděl včera, já jsem se... Já jsem taky napetý. On neviděl. Já jsem taky napetý. A já bych som teraz navrhoval, neukážeme. Neuvidíte. Neuvidíte. Nebudeme sa tu trepať. Žiadne také trepotanie. Tak ja rozbalím. Pěr, uvidí,
Pěr uzrie. Já jsem taky napetý. Pěr zazrie. Že jsem se sadol na pety. A ta kniha byla do rána v autě, takže má tak minus 7 ještě. Minus 7 má ta kniha. O. Tak. Já těž vezmem, zoberiem. Indeos, alebo skutočný horor, lebo sotkať sa s tým božstvom. To je hororisko. Opravdové hororisko. Ja, tak to já jsem otvoril. O. Slunce. Já jsem těž tak otvoril. No tak tam nič jiné není. A toto bychom si připravovali tak dlho, a teraz až se nám tam podarilo. A tam ani otvoriš. Jiné stránky nejsou. Kde otvoríš tam? Tak otvoríš tam všade, kde otvoríš, tam je slněčný kotůč. To je nádhera. Papír úplně. Tak toto teda, toto je takzvané bibliofilské vydanie. A tu to voláký Neptun, alebo čo? Smrtící nicota. Po slovensky smrdiaca neistota? Smrdiace nič. Nič. Také smrdiace malé nič. Také smrdiace nič. No ale to je teda opravdu krása. To je teda. A i ten podklad barevný, jo? Jak se to začíná od té červené pěkně? Neslavný konec i začátek. Ano. Pak oranžová, také čakriská idu, jako idu. U baču čakriská vraj hore nohami, hej? Tam u těch bačov? U těch bačov hore nohami čakry. On fialovou má tam dole, v dolině. No, já teda musím říct, že konečně fakt mám radost z toho, že držíme v ruce teda už to ne... Samozřejmě všichni, kteří mají modrého Mauricia, budou zjišťovat v průběhu generací, že bude jenom zvyšovat se jeho hodnota. Ale tahle ta kniha, ta kromě toho půjde i číst. A mám takový pocit, že by mohla i jako polaskat čtenáře svojí krásou a myslím, že teda grafik to ještě udělal posunul. Skvělou práci. No. Ten to ještě posunul dál. To je fakt nádherný. Ty hvězdičky u kapitol, že? Tak tohle bude drahá kniha, to vám řeknu, že takováhle kniha, to ta něco stát bude. No. To je totiž křídový papír. Prémiový křídový papír. Barevných, jakože... teda... To nebude nikdo si chtít koupit, protože to nikdo nezaplatí. Teďka si šetřete, no ať máte na elektriku. Prý už odpojujou lidem elektroměry. Hmm. Je to hezký, ne? Jakože se hezky k sobě umíme chovat. Prostě normálně lidé, kteří nás vyzývají ke zodpovědnosti a k partnerství a k ohledu plnosti, tak oni vydělávají biliony a teďka poslali svoje pumprliky, aby odpojili elektroměry v první řadě důchodcům. Ti prostě nějak se rozhodli, že nebudou platit. A také prý maminkám s malými dětmi doma, no, tak to je hezké. Tak člověku to hned tak jako zlepší tu náladu, no. Máme tady Indeos. Můj kamarád vždycky říkával, aspoň tím to poznáš, aspoň víš, s kým tančíš. Přesně tak, aspoň víme, s kým tančíme, no. No. Tady se hledá nějaký nepřítel a normálně prostě lidi, kteří mluví naší řečí, jsou to naši bratři a naše sestry. A oni totiž potřebují se mít ještě o dost líp. To víte, vyhřívat tu vodu v tom bazénu, to není jednoduchá věc. A oni to taky nemají jednoduchý, nemyslete si. Oni ty studenokrevní, ty krokodýly a podobně, že jo, tady tyhle ty bytosti potřebují furt. Kdyby to někoho zajímalo, tak tady v Indeos jsou kapitoly, které se jmenují Skaženost, neboť je to sice nepředstavitelné, ale také Skaženost sídlí normálně na této planetě, úplně v pohodě sama tady žije. A zdá se, že to tady docela slušně ošéfovala. No, nebudeme si kazit teďka dobrou náladu. Navíc dneska je svátek světla. Je svátek světla, Lucie, 13.12. Takže přichází světlo. Pro ty, kdo by snad chtěli si vnést světlo domů, tak prý se dnes má, nebo má minimálně, nejpozději dnes se má udělat jakýsi úklid, nebo já bych to vnímal jako prosvětlení
toho vlastního prostoru, asi vnitřního. Lidi si to pletou s tím, že uklízí ten barák, ale tam zase třeba jako si myslím, že to taky je dobrá věc. Tam bych já měl trošku přidat plyn. A teď robíme dneska místo na toto. Já nechal jsem vytisknout. Zlatá záložka. Normálně zlatá. Je to tak, no. A vezmeš záložku. A co vzbudí kohouta? Svítání. No. Takové věty tam jsou. Tak. No nic, možná, že by stálo za to teda, když už tady se takhle radujeme, tak k tí knize... Jo, takhle, my vlastně natáčíme. Je trochu něco říct. Tohle tam stejně nedáme, tyhle ty tohle tam nebudeme dávat, no. Začátek vůbec. To nikoho nebude zajímat. Ale snaha dvou přestárlých performerů o vtipnost. Tak. Já bych vlastně k tomu asi chtěl říct těm, kteří to náhodou nevědí, že tahle kniha vlastně vznikla takovou docela šťastnou shodou okolností, kdy ke mně chodil takový jeden kamarád, kterýmu se stalo to, buď je to neštěstí ve štěstí, nebo štěstí v neštěstí, to ať už si člověk jako sám rozhodne. Prostě k němu začaly mluvit duchovní sféry a začaly mluvit poměrně jako takovou řečí, nejenom obrazy, nejenom sny, ale normálníma slovama, skrz kyvadlo. A on samozřejmě zpočátku si měl potíže, protože to bral jedna ku jedný, to je vždycky potíž, když vlastně to, co k vám přichází z nevědomí, se bere doslovně, tak to je poměrně rychlá cesta do sanatoria. Ale naštěstí jsme se nějak setkali a mohli jsme spolu o tom mluvit. On pak začal i trochu chápat, co se mu snažím říct. A tak se víc jako zapasoval do reality a začaly k němu chodit velmi zajímavé informace. Já v průběhu let, já tady prostě namátkou odevřu jenom něco, abychom si to dovedli aspoň trochu představit. Například 3.11.2020. Jaký je princip fungování plavé bestie? Možná, že někdo ví, že Jung se kdysi vyjádřil, tak ještě předtím, než začala druhá světová válka, že plavá bestie, čímž myslel určitý nevědomý germánskýho národa, speciálně teda německýho, se neklidně převaluje ve spánku, protože měl příležitost vidět Němce a mluvit s nima a taky analyzovat jejich sny, takže mohl vlastně usoudit, že plavá bestie se neklidně převaluje ve spánku. Takže ten Pavel se tady ptá, jaký je princip fungování plavé bestie? To už popsal Jung a dobře. Spíš se ptej na to, jak se to dá do pohybu a člověk sáhne po zbrani a udělá ten krok. Je to psychická energie, tedy síla, která se projeví emoční rétorikou dalšího člověka a ucho zachytává tuto rétoriku, tedy zvuk. A receptory v mozku vyhodnotí tuto intenzitu jako ohrožující člověka či skupinu lidí. To znamená, že ten člověk to má v hlase. Mimo jiný, má to samozřejmě v gestech, má to v celý řeči těla, ale mimo jiný to má v hlase. V tom hlase má něco, co je zneklidňující. Jsou lidi, kteří mají v hlase něco, co vás spíš uklidňuje. Jsou lidi, co mají v hlase něco, co vás jako zvedá ze židle. Tedy psychická energie, tedy síla, která se projeví emoční rétorikou dalšího člověka, ucho zachytává tuto rétoriku, tedy zvuk, a receptory v mozku vyhodnotí tuto intenzitu jako ohrožující. Jako ohrožující člověka či skupinu lidí. A to je reakce primitiva, který je součástí každé lidské bytosti. A pokud se tak stane viditelný, výsledek je velmi zvířecí. A proto jsou lidé, kteří mají hlasy léčivé a směřující, a potom jsou lidé, kteří svým hlasem jsou schopni vyvolat termonukleární holokaust. A na takové lidi si dávejte pozor. Tak to mám dojem, že jsem to otevřel zrovna na hezkém místě. Tak ten Pavel tímhle způsobem rozmlouval se stvořitelem a protože tyhle ty jednotlivé kousky postupně vytvářely příběh nebo určitý materiál, který bych řekl, že je velmi užitečný,
No tak já jsem pořád uvažoval o tom, jak to vlastně, jakým způsobem to vydat, jo? Protože dokonce tam potom mu skrze to kyvadlo ten stvořitel řekl, a s Pierrem vydáte knihu a bude se jmenovat Indeos. Tak jsem si říkal, stvořiteli nebudu klást žádný zásadní odpor. A jenom jsem hledal spíš cestu, jak to udělat. No a pak mě napadlo, protože jsem si říkal, vydáme tady ten materiál a já ho budu takzvaně amplifikovat, to znamená, že jako budu ještě dovysvětlovávat nebo ukazovat souvislosti, který to má, ale pak jsem si říkal, v dnešní době, kdy vlastně lidi jsou partnerský, aktivní, kreativní a můžou si dohledávat sami a tvořit si to v sobě, ať to v nich vyvolává ty obrazy, ať oni si v tom pracují sami se sebou. Takže pak jsem si říkal, dobře, nebudu do toho vstupovat, nechám to vlastně jako tak, jak to je, unblock, a říkal jsem si, zkusím toho čtenáře připravit, aby on si, když si bude číst, jako třeba příběh, který, protože mě to, a já jsem velmi dlouhou dobu ve mně zrála myšlenka napsat něco, co ukáže lidem, jak je spojený to tady teď, třeba jak my tady sedíme teďka v té jurtě, a jak je to propojený s nebeskou sférou. To znamená, jak i po jednotlivých stupních můžeme dojít až k tomu stvořiteli a po těch jednotlivých stupních zase sestoupit tady do toho 3D, abychom si dovedli představit, jakým způsobem to spolu souvisí. Protože mám dojem, že i dnes, ono vždycky to lidi zajímalo, ale řekl bych, že dneska jsou taky připravenější to vnímat zase tou moderní současnou řečí. Jo? Když si budete číst starý texty, tak to tam taky samozřejmě je. Ale zdálo se mi, že bude dobrý napsat to vlastně jako určitý příběh. A tak jsem teda vytvořil ten příběh jakožto přípravu toho čtenáře na toho Pavla. Poněvadž jako když to zaklapnete dřív, tak na to připravení nejste. Jo? Psal mi právě jeden takový pán, trochu rozhořčeně asi to začal číst a psal, Pierre, stvoritel, čo to tu v táratě? No tak tento zaklap dřív, k Pavlovi se ani nedostal, nevím, třeba nakonec, jo, ale zdálo se mi, že bude dobrý vlastně vytvořit určitý druh stupnice, skrze kterou pak ten čtenář, když to teda absorbuje, tak může číst ty výkřiky nebo ty teze, který ten stvořitel vlastně jak si posílá. A za sebe teda ještě chci říct, že to vřele doporučuju, protože když čtu, já osobně, když to na sebe nechám působit, takhle bych to řekl, ne, že to čtu, nechám to na sebe působit, mě to vlastně rozšiřuje vědomí a jsou i jiní lidé, kteří mluví o stejné zkušenosti. Tak co by si k tomu řekl ty jako nakladatel? To není podstatný, důležitý, že tady kniha je, jo. Samozřejmě vznikala v době, kdy papír se vozí z říše různě, jo, když chcete rozumný papír. Jo, mimochodem, myslím si, že máme zase tu dobu těch braniborů v Čechách. No. My si pořád tady stěžujeme na ty naše pitomce, ale ono, v podstatě braniboři už jsou tady zase, jo. My levně vyrobíme elektriku, draho ji prodáme a ještě dráž si ji koupíme. Já si myslím, že my jsme došli jako, co se týče sebe úkornosti, nebo já nevím ani, jak to jako označit, jo, takovýho sebezpitomnění, nebo sebezblbnutí, skutečně jako jsme daleko. No ne, výborný klobouk je dolů před náma. Klobouk na hlavě. Nehajme na hlavě. My se učíme, nebo učíme naše děti o kolonialismu, a ten svůj nevidíme? Jako, nebo tady je takzvaný neokolonialismus. To je lepší. Kolonizovaný, ani jsme si toho nevšimli. Takový novější. Ale tak hezký. Třeba jednou nějak nám svitne. No. A v míru, v lásce řekneme ne, děkujeme. Já třeba tady budu asi v tom, při tom tisku, jo. Já budu asi osobní vždycky, protože vždycky se říká, nemají se někde dělat nějaký reklamy někomu, ale já jsem hrozně rád, že jsem potkal právě třeba tu tiskárnu, se které teďka tiskneme, protože navíc teda se to jmenuje tiskárna Brouček, což teda, a to je hezký. A on tam šéf, jo, se nemenuje pan Brouček, ale já mu tak interně říkám vždycky pan Brouček, protože on je úžasný. A on z toho má vždycky takovou radost. A on četl ty Pierrovy knihy už i dřív.
a říkal, že teďkom dělali všechno, co mohli, aby se to dostalo ven včas, protože než se všechno nachystalo, nově jsme všechno jako udělali a tak dále, trvalo to peníze na to sehnat a tak dále, protože ta kniha už teď jsme ji tiskli extrémně draze, jo, ale tak to se nedá dělat nic s tím, to tak bude už teď asi na nějakou dobu, než zase se probereme, že, z toho zjistíme, no, že... Nebo se třeba, nebo nasytíme plavou bestii. Tak. Teda s tím problémem, že ona je trochu nenasytná, ale můžeme to zkoušet. Ale může nám to třeba i dojít, že jo, potom, no. Přijde takový jaro, přijde taková to uvolnění toho nitra pak, uvidíme, co přijde. No a takže kniha vlastně se podařila, takže na Lucii máme už tady právě na to představení a krásně ji případně stihneme dát pod stromeček lidem, ale... Co mě se na tom líbí, je, že tam, když do toho koukám, zase slunce, tyjo, to je nějak zvláštně dělaná kniha. Černý díry, nádherný. Já jsem si uvědomil, když ty jsi mluvil o těch starých textech, že se pořád vlastně o těch vlastně nebeských sférách hovořilo už dřív, jo. Pardon, že koukám pořád tak ven, ale venku zasněženo, já nekoukám do kamery, to se hrozně omlouvám, protože tady je to je nádhera úplná. Ale Pěr, když o tom mluvil, tak jsem si uvědomil, že dřív se komunikovalo taky určitě s těmi nebesy. Ale já si myslím, že ani ne tak nebesa, ale my jsme se naučili určitýmu druhu větší otevřenosti, menší tý bázně nebo něčeho podobného. A čím víc my se otevíráme, ale nejenom těm nebesům, ale i zvěři třeba, jo? Jak s náma začíná kamarádit i vlastně ta fauna, flora a všechno, jsme mnohem víc teď připraveni, si myslím, naslouchat tomu, co přichází a vlastně spolupracovat. Jo? Že už podle mě pomalinku končí ten program toho braní si. A teď už mohl by být program hraní si třeba místo toho konečně. No to říká voda. Hrajte si a učte se. Hrajme si a učme se. Tak, no. Hrát si, no. Oheň hoří, sníh padá, všechno je, jak má být. Jenom my pořád máme pocit, že je někde nějaký nepřítel třeba. Já tenhle ten pocit už v sobě nepěstuju, no, protože nemyslím si, že by někde byl nějaký nepřítel. Já bych řekl, že tady máme všichni společného protivníka, což je naše nevědomost. A domnívám se, že dokud se každý z nás k téhletý nevědomosti nezačne obracet jako ke svýmu největšímu učiteli, byť je to vlastně protivník, takže se těžko něco změní a zase znovu tady můžu opakovat jedně to, co si vždycky při tom uvědomím, že ten problém, ano, on je společný, on je vlastně kolektivní, ale řešit se dá jenom individuálně. A musím říct, že v poslední době, když se potkávám se svými dlouholetými přáteli, které považuji za moudré, hluboké a velmi kompetentní, taky u nich někdy nalézám zvláštní druh zmatku. A takového vnitřního jako touhy držet se, já bych tomu řekl, touhy držet se starých pravd. A který jsou osvědčený a fungují, ale já musím znovu jako zdůraznit. V nové situaci, a my jsme v naprosto nové situaci, staré zkušenosti mohou být velmi matoucí. A to, že se k ním obracíme a chceme z nich vycházet, bude asi čím dál méně fungovat. Přátelé, Indeos je tu. To je radost. Byl tu vždy a bude tu zřejmě vždy a my jsme se teda pokusili ho nějak uchopit, transformovat a přiblížit ho tak, abyste mohli i vy se na tom, pokud máte, pokud je to i vaše vůle a vaše chuť, tak se společně do něj s náma ponořit.
to je podle mě asi všechno, co k tomu můžem říct. Teda za sebe. Co pan nakladatel, vydavatel, nakladatel? Krásné svátky. Užijeme si je k propojování, k hraní, k radosti, že jo? A pokud by nějaká saunička, ať už opravdu v sauně, nebo aspoň uvnitř, trochu se prohřát, trošku se prokrvit, trošku se propotit, vypustit z těla a z hlavy to staré, to je vždycky dobře, protože přijde zase nová epocha, že jo? Za chvilku bude nový rok, přijde fakt novej, ale on přijde jako fakt novej, protože to, co teda teď se děje uvnitř lidí, to, co se děje venku, to už víme, to už na to máme hentu telku, stačí pozřít. Ale to, co se děje uvnitř lidí, to je radost. Třeba důvěra. Jo? Mně se líbilo, že jsem kdysi někdo říkal, myslím, Verich nebo někdo takový, taky to možná měl převzetý někde, nevím, to už se tak asi nese dlouhodobě, že přátelé nedbají toho, co slyší o svých skutečných přátelích jako pomluvy. A ví, jak si vnitřně, že to může být všechno úplně jinak. To znamená, i když slyšíme různé názory, různé kidy, různé, jo, kidá se lecos, tak pro mě je obrovská radost zůstat propojený s tím člověkem, tak jak jsem byl, pořád tam nechat pracovat tu linii té radosti toho srdce, té otevřenosti, vyslechnout si to, protože já to kolikrát poslouchám, i na Pěra poslouchám ty keci, hlavně od ženských některých, a říkám si, no jo, tak oni mají nějaký problém, že jo, asi, nějak si ho potřebujou někde zobrazit, a Pěr je jim jako promítací plátno skvělá věc, takže to takhle na něm vidí, ale já bych všem lidem přál, aby si dokázali podržet to teplo, protože ono to hřeje, protože já věřím tomu, že ta podstata, ta mezilidská, to teplo mezi těma srdcema se nedá ničím nahradit. A myslím si, že jsem se rozpovídal. Krásně. Myslím si, že totiž tady, já jsem měl totiž pár takových snů, jo, zvláštních, ale to jsou jaký ty sny ve vaně, kdy já čtu, pak se ztratím někde, projede mi sen, jo, a pak se proberu ve vodě. Tak ten sen mi ukazoval, jak sem na zem chodí víc a víc lidí, kteří mají tu schopnost nezavřít se, jen tak protože on mi ukradl autíčko, když jsem byl malej, a tenhle ten řekl a tak podobně. Nezavřít se a zůstat otevřený jako ten přijímač a zároveň generátor. Protože ve chvíli, kdy jsem viděl, jak jsou ty lidi propojení s tím právě vyšším světem nebo s tím celým světem, tak ono to z nich hřeje, ono to z nich sálá, oni svítí. A tam mi potom najednou světlo ze zhora řeklo, to je jediný způsob, jak sem dostat to teplo a světlo. Jiný způsob tady není. Je to tady všude, ale přístupné je to pouze přes ty srdce, tak třeba by to mohlo něco znamenat. No a to jsem rád, že tady to tady zaznělo. Já doufám, že to nějak úplně nebudu destruovat, když teda na závěr já bych za sebe ještě přece jenom řekl takovej vtip, který mi poslal jeden pán, který říkal, víte co, to, co vy vykládáte, jo, nic proti tomu, ale pro mě jsou nejlepší prý ty vtipy, já mám nejradši, když na závěr říkáte ty vtipy, tak já, teda, a jeden mi poslal a je krásný. A když jsme tady začali svým způsobem teda tou plavou bestií, tak já bych chtěl poznamenat, že není jenom plavá bestie, je i rusá bestie, je i černá bestie, je v pohodě, je prostě bílá bestie. Bestií je mnoho typů. A tenhle vtip je, myslím, zrovna o té rusí bestii. Prostě bestie je bestie, ať má jakoukoliv barvu. Že jde o tu podstatu, že jo, kterou ona posílá do toho prostoru. No tak ten vtip je takovejhle.
na konci druhé světové války Rusové mají poradu, kterou vede Stalin, jsou tam ty generálové, radějí se, jak postupovat, co dělat, jak to dělat nejlíp. A na konci té porady ten Stalin takhle jde okolo takového chlapíka, okolo takového generála a kouká na něj a říká, víte, že jsem překvapený, že vás tady vidím ještě? Nesebrali vás ještě? To žasno. Ten pán přijde domů, úplně vyklepaný, prostě rozloučí se se ženou, řekne, co nevidět, pro mě přijdou, vysvětlí ještě některé věci, že jo, kde jsou uložené peníze, jakým způsobem teda má ta rodina dál fungovat. No a žádný tajny nepřijdou. Je mu to divný, teď je další porada. Tam probíhá v podstatě to samý. A zase na konci ten Stalin ještě překvapenější říká, vy tady fakt ještě jste? No to není možný. Fakt pro vás ještě nepřišli. Tak ten už úplně, že jo, podělaný. Říká, hele, číslo trezoru, tohle, to tam, pojistka. Ta. Teď už je to jasný. Známe, jak věci chodí. A nic zase pro ně nepřijdou. A skončí ta válka. Slaví se to, jsou tam všichni, že jo, kteří se toho účastnili. Taky Stalin samozřejmě. A na závěr, ten Stalin má takovou řeč, ve který shrne všechny úspěchy, samozřejmě hlavně svoje, jako svoji genialitu strategickou. No a jak to tak všechno vypočítává, tak úplně na závěr říká, no a víte, stejně největší radost při tom všem já mám z toho, že já a tady soudruh jsme nikdy neztratili smysl pro humor. Tak přátelé, nestrácejme smysl pro humor, neboť jestli tomu, co se děje, se přestaneme smát, pak bude zle. Tak jo? Ty jsi ho neznal? Ty jsi mi to říkal, ale já jsem furt ten konec mi nějak unikal a tohle to je teda na tom konci, ty vole. Já jsem rád, že já a tady soudruh jsme nestráceli nikdy smysl pro humor. Já jsem chtěl ještě toto, jsem chtěl dát, ale co to je? Tak jsem ho tady měl, a tak rum jenom. No, já teďka nemůžu. Právě, ale čichnout můžeme. Čichnout, jo. A nebo na jazyk, jako nepolíkat, ale jenom na jazyk, víš? Tenhle ten není vůbec špatný. Přátelé, rum. No takhle, to se ještě. Tak. Rum. Kdo nemá rád rum, ten si ho nezaslouží. A já si ho nezasloužím. Ne, nechceš ani na ten jazyk, jako na ten spirit? Jako. Já jsem přičichl. No tak, budeme čichat. Vydrží díl. Rum je fantastická. Každému bych vám to přál, takhle si přičichnout. Vydrží díl, no. A je zmrzlej. Krásně zmrzlý, rum ten nezmrzne. Ani nedotěklo. Taká nádhera, taká nádhera. Tak jo. Tak jo, tak děkujeme. Ten příští rok by měl být lepší. No, říkají to astrologové, tak věřme, že to tak bude.